Vašek Matějovský. Fajn ráno. Čau. Hele, aby jsme se vrátili o pár dní zpátky. Yes. Měl jsi narozeniny. Máme pro tebe dárek. Oh, lala. Děkuji, přátelé, to je krásný. Oh. Za Fajn rádio všechno nejlepší. Děkuji, přátelé, lonely finale, jo. A pak se neučky nefungujou. Jak se máš, popravdě? Víš co, já jsem sice se vrátil do Instač, to, já nevím, pár týdnů zpátky. Když jsem oznamoval, že se vlastně vracím zpátky do práce, ale tajně, já už jsem makal někdy asi 3 měsíce předtím, takže je to teďka celkem jako hektický období, ale každý vydávání jsem bude hektický období. Ruku? Klepe se? Mírně. Klepávala se víc, myslím. Klepávala se víc, určitě se klepávala víc. Co se stalo? Proč jsi byl neaktivní? Já už jsem přišel do fáze, vlastně to bylo minulý rok. Colorado to bylo, když jsem vydával. A už jsem došel do fáze, kdy prostě moje tělo už nezvládalo ten stres, který je spojený s tím, co dělám, a už mi to nedělalo takovou radost, byl to neustálý běh a stres. Začal jsem mít takový jako stavy, kdy už prostě moje tělo kompletně odešlo. A nevím, jak to správně nazývat, jestli to jsou panické záchvaty, jestli to je prostě nějaký stress relief tvýho těla ven. Každopádně dál chodím po testech a snažím se pořád vlastně přijít na tu příčinu toho. Ale pokud je něco jenom v tvojí hlavě a ty si myslíš, dobře, je něco, co mě dělá smutným, tak to ještě chápeš, ale v momentě, kdy na to tvoje tělo začne reagovat takovýhle způsobem, tak si řekneš, wow, to už jsem asi jako přetáhl čáru, já jsem čáru přetáhnul o 30 km prostě, jo. Takže byla to pro mě nějaká asi zpráva, wow, sklidni se, pokud mám dělat dál to, co dělám, můžu to dělat nějakou zdravější cestou, můžu to dělat cestou, která prostě mě neomezuje tady. A to jsem přesně udělal. Stopnul jsem sociální sítě, stopnul jsem vlastně veškerou komunikaci se světem, přestal jsem dělat to, co dělám, a najednou můj den nebyl takovej, že jsem neustále na telefonu, nikde neustále cestuju, pořád jenom pracuju, a začal jsem se zamýšlet tak jako, kdo jsem vlastně já, jako jaký jsou moje hodnoty, protože nemáš ani minutu prostě na to, aby se jako sebe reflektoval na to, kým jsi se stál po té době, jo, takže omlouvám se všem svým fans, protože jsem nechal takhle čekat a jsem se o to na chvilku vzdál, ale je to dneska důvod, proč jsem se jako do toho mohl vrátit zpátky. Když bys si třeba potkal někoho, kdo prochází něčím podobným, co bys takovýmhle lidem poradil? Řekl bych jim, že nejdůležitější je začít o tom s někým mluvit. Nikomu, komu se můžeš svěřit a víš, že tě nebude soudit prostě na základě toho, že se na tebe nebude koukat jako co se s tebou děje, jsi trošku divnej. A no a pak pomůže ti, takže jako svěřit se někomu pomáhá jako první. A potom hledat někoho, kdo ti tím provede. Když máš trenéra na to, aby si chodil cvičit, tak se ti samozřejmě trénuje líp, než když se to učí sám. Jasně. Vzdal jsi se sociálních sítí naprosto? Jaký to byl pocit? Všem doporučuju třeba dokument, který vyšel, jmenuje se Social Dilemma. Jen tak mimochodem pro ty z vás, kdo neviděli, tak mrkněte na Netflix na Social Dilemma, ale je to dokument, který vlastně mluví o tom, jak moc nás už ovlivňují social media a jak umělá inteligence už je natolik dobrá, že nám ukazuje jenom příspěvky, které chceme prostě a tak dále. A trošku nám limituje naší vizi vlastně toho, co vidíme ve světě, protože dostáváme jenom to, co chceme vidět. Pro mě to bylo za prvý obrovský jako shlédnutí toho, nejsem povinen nikoho držet za ruku, nejsem povinen být nikoho role model, nejsem povinen sdílet svůj život prostě najednou a někdy jsem se jako říkal, že je pro mě důležitý nějaký osobní space, protože jsem si říkal, to je úplně pohodě, já jsem vždycky ten, který s fans zůstával po koncertech prostě hodiny, dokud neměl poslední jako podpis, jo. A to se třeba nemění, ale když jsem si uvědomil, hele, je to něco, co ty nemusíš dělat, tak to byla obrovská úleva, takže jako odchod z toho Instagramu na chviličku mi strašně srovnal. No. Byl jsi nějakou chvíli rozhodnutý skončit s hudbou? Byl. Což bylo mega těžký prostě, co si budem říkat, ale mě takové jedno pořekadlo a říká se, pokud chcete léčit člověka, který je nemocný, jako první se zeptejte na to, jestli je ochotný vzdát se toho, co ho dělá nemocný. Jasně. A to byl můj problém přesně, jo. Takže já jsem si říkal, možná tohle není ten nejšťastnější způsob, jak žít svůj život, a kdybych našel uplatnění někde jinde, třeba mě to bude naplňovat víc, což samozřejmě oba dva víme, že není pravda prostě, ale... Ale vrátil jsi se k hudbě, takže ti prostě došlo, uvědomil jsi, že to je to, co chceš dělat. Jo, je to tak. Takhle to je. Je to tak. Vydal jsi nový song. Mm-hmm. O čem je? Obecně. Je víceméně o tom, o čem jsme se tady bavili. Já jsem vlastně tak nějak vzal ty svoje stavy a něco, co na mě působilo. Takže ten song je o mental health, pokud to tak chceme nazývat, prostě je to nějakým duševním zdraví. A je to
o způsobu, jak jsem se s tím asi já vypořádal. Zároveň jsem ale hodně přemýšlel, jako, jak bych to řekl, omezením téhle doby a hlavně omezením, co se kultury týče, a rozhodl jsem se celý ten vizuál pojmout tím, jak si teďka jako hudebník připadám v téhle zemi, takže vy se zeptáte, proč je to takhle krvavý celý, tak, tak je to stejně toho. No tak mi někdo na to možná kouká, kdo slyšel písničku, která už je venku, ale ještě neviděl video, protože ten video až příští týden, je to tak? Já bych to ještě asi neměl úplně říkat, ale vyjde několik dní na to zatím. Ale řeknu ti, proč jsem to takhle udělal, jestli to zajímá. Ano, proč si rozdělal nejdřív písnička za nějakou další dobu po tom videu? Nikdy jsem to takhle nedělal, ale rozhodl jsem, že to udělám. Když přišla změna vlastně v hudební branži, přišel internet a lidi začali stahovat nelegálně a začali prostě pirátovat. Takže já jsem se rozhodl, že ten song dám nejdřív na Spotify, na iTunes, na všechny streamovací servisy. Uh-huh. Kvůli tomu, protože u nás se strašně moc používá YouTube. Strašně moc a je to totiž cesta, jak si zadarmo pustit i s vizuálem něčí práci. Pouští to takhle v posilovnách, je to prostě, je to takový trošku jako obcházení toho, hele, tohle stane, za co my nemusíme platit. A když se nad tím zamyslíš, tak jako Spotify stojí na měsíc ekvivalent krabičky cigaret, 4 kafe, je to prostě nula pet. A je to něco, na čem umělci jsou teďka závislí, nehraje se a je to vlastně jeden z mála příjmů, kde ti může něco málo přijít. Jo? Takže já jsem tohle udělal, abych poukázal na to, pojďme hudbu poslouchat legálně, pojďme si ji kupovat a pojďme tady prostě nedělat pirátství a nešířit to dál. Jmenuje se La. Jmenuje se La. Jak tomu říkáte pracovně? Říkáme tomu La. La? Říkáme tomu jenom La. Ok, proč se tomu jmenuje La? La. Protože v tom songu říkám desek já za sebou La a je to vlastně stěžejní motiv toho songu. Tak tohle je něco, co mi v hlavě a co všem utkvělo nejvíc a když jsme se o tom povídali, jsem vždycky říkali, jo, uděláme to prostě, děláme na La. Ale proč to udělat desetkrát, jsem si říkal, je prostě něco, co je jako specifický pro ten song. Jaký bylo natáčení videoklipu? Já jsem videoklip viděl, lidi teda ještě ne, kteří koukají na ten rozhovor, tak ještě ne. Já už jsem ho viděl. Jasně. Je hustý. A je krvavý. A je tak krvavý dokonce, že ve dvou zemích, v Itálii a ve Francii, byl zakázaný. Nekeci. Jo, takže jsme šli a přetočili jsme ty nejkrvavější, jo. A přetočili jsme ty nejkrvavější scény. Ty nemáš tak z krve? Mýval jsem, když jsem byl menší, jo? Ale už mě to nějak přešlo, hlavně po natáčení toho klipu. Z čeho máš strach? Z čeho mám strach? Hele, vždycky jsem mýval jako malý strach ze smrti a to zrovna bylo něco, co mi vždycky vyskakovalo během prostě nějakých mých nejvíc stresujících období. Vždycky jsem si připadal, že jsem ještě jako nezanechal dostatečně stopu prostě, kdybych náhodou někdy měl prostě být stazený busem, nej bože, a umírat někdo na ulici, tak je to první věc, kterou si jako asi říkám, jakože byl jsem takový, jaký jsem chtěl, abych byl. Nevím proč, ale když jsem že tohle tak moje odpověď jasná, prostě strach ze smrti je u mě jako nejvíc. Hororu se nebojíš? Kamo, já se na horor vůbec nekoukám. Vůbec? Vůbec, možná kvůli tomu, že se bojím, ale... Bavil se s Týpkem o tom, kdy já to měl dobrý názor a jsem takový, jakože častokrát se vyskytuju v nějakým jako prostředí, který mě víte, nechci říct, že je hororový, ale prostě zažíváš tolik stresu a zažíváš tolik jako nepříjemný účast věcí v reálném životě, uh-huh. že už si je nepotřebuji jako do krve dostávat jako přes nějaký jiný uh-huh. způsob, jo. Takže já se koukám na Šreka, na Madagaskara. Madagaskar je super, ale to jsem ráno koukal znovu na jedničku. Fakt jo. Nejvíc. Když bys si měl vybrat, den nebo noc? Den. Hory nebo pláž? Hory. Seriály nebo filmy? Dokumenty. Festivaly nebo koncerty? Oboje. Okay. Monika nebo Rachel? Fuf. Klasická otázka. Taková normální, no. Rachel. Tak to je jasný. Těšíš se na fanoušky? Nejvíc se těším na fanoušky. Pokud něco se mi fakt chybí, jakože odehrál jsem pár koncertů během léta a byl to super pocit, no, vrátit se zpátky. Protože bez toho vlastně sedíš ve studiu a děláš, ale nevidíš tu reakci těch lidí naproti sobě a to je takový zvláštní pocit. Že jako... Je to strašný, no. To by v rádiu jako by je jiný, ale je to strašný. No. Je ta nová písnička La. To začíná. Já jsem chtěl si něčeho novýho, nějakého nového alba. Úplně, myslím, album mělo vyjít už teďka na podzim. Moje. Ale... Kde je?
kde je, nedává smysl vydávat album, když nemůžeš cestovat a nemůžeš hrát to album. A tak čekáme do momentu, kdy opadne covid, kdy budeme moci jezdit a budeme ho moc rád, protože jinak by vydal album a byla by strašná škoda, protože na to album prostě jako čekají všichni strašně dlouho a já na něj čekám strašně dlouho a už se vlastně dělá tak nějak, no. No to znamená, že album 10 let. Je hotový? Znamená, že album je hotový, přátelé. Co nás teďka čeká, je to, že já budu vydávat singly z toho alba. Okay. Postupně. Okay. A budu je vydávat celkem rychle za sebou. Okay. Už to nebude tak, že vydávám song jednou za půl roku, ale vydávám song třeba jednou za dva měsíce. Některý budou mít klipy, některý budou mít třeba jenom taneční klipy, některý budou mít třeba jenom lyrics videa, ale moje změna hlavních přístupů tady v rámci hlavně covid situace a tak nějaký celkový mojí je, že prostě chci vydávat víc hudby. Chci být víc ve studiu, chci dělat míň tý byrokracie a chci dělat víc hudby, takže čeká nás víc tracků, teďka album samozřejmě hnedka potom, jak to bude možné. Interview skoro za náma, můžeš položit nějakou otázku ty mě, jestli chceš. Řekni mi, jak ty sám hodnotíš tu tu situaci. Podle mě je hrozně jednoduchý na to mít jako názor. Myslím, že ho má spousta lidí a že se spousta lidí přiklání k názorům, se kterýma souhlasí, respektive najdou video, se kterým souhlasí, tak řeknou ano, ten člověk má pravdu. Jasně. Ale vlastně už si neuvěří, co to je za člověka, jestli má opravdu pravdu, jestli to není jako fake, jestli ten článek není fakeový, jestli to prostě není jako fake news, kterých je Jasně. prostě dost na sociálních sítích. Jasně. Takže si myslím, že to je hodně, hodně zmatená doba. Já sám jsem dneska zrovna koukal na Facebook a za pár jako scrollů, za pár minut jsem objevil několik videí, kde byli někdo proti rouškám, někdo proti rouškám, někdo proti opatření a těch jako názorů tam za prostě jednu minutu bylo strašně moc a já sám jsem vlastně nevěděl, čemu úplně přesně jako věřit. Souhlasím, souhlasím. Chci poděkovat MKMM tady za studio, tak mám tady, já dělám svoji desku, takže pokud přemýšlíte, jak to vypadá v mém studiu, tak to tady vypadá. Já díky, že jste dorazili a že jsme mohli také pokecat, kámo. My děkujeme, že jsi nás pozval. Buď zdrav. Měj se krásně. Napodobně. No, poslouchejte Fajn Radio. Poslouchejte Mikio a dejte si nový song. La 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 la. Mějte se. Písa. Čau. Čau. Jo. Jo. A zase to nenahrávalo. Jo.